chtěl. Takže hezký jsme tady, ale máme 4 hodiny zpoždění, tak teď to ještě najít. Kdyby to někoho zajímalo, bylo to 900. Je, to je krásný. Začíš objektivní. Milu, když dám rozhovory, jsem po 2 hodinu spát. Já možná vyšel do 150. A před sebou ještě jednu akci. Kde jsme sledovali výsledky voleb? Česká pirátská strana. Na druhým. Na třetím KSČM. Ano, vyhrálo to ano. Upřímně, tato YouTube byla zatím nejlepší, co jsem navštívila. A tyho přednáška byla skvělá. Sledovat malí děti, jak zpívají, byla taky sranda. A Justin Snetl byla taky zábava. Takže pokud máte možnost někdy jít na takovouhle akci, která je zadarmo v nákupáku, určitě pojďte, protože nemáte co ztratit. Když bych to ukončila, mějte se a u dalšího videa zase. Čau!